V Mariánských Lázních se uskutečnil první konopný festival Marienbad, který přilákal nejen místní obyvatele, ale i návštěvníky z širšího okolí. Klub na dvorku se stal centrem informací, diskuzí a zábavy spojené s konopím a jeho využitím v moderní době. Letos pořádáme první ročník festivalu konopí a kultury. Snažíme se o různorodost eventů v našem městě, přilákáním nové klientely a spojení všech věkových kategorií. Na co všechno jsme se mohli těšit? Máme přednášky o extrakci konopí od OG Crushe, pak tam je Antonín Pavlíček se zásady bezpečného užívání látek na festivalech a hudebních akcích a cestovatelskou besedu s Davidem Těšínským. A na večer tak se můžeme těšit na Foresta Blanta, na Airclipse z Anglie a na Darwina. Jsou rapový koncík. Návštěvníci festivalu měli nejen možnost zakoupit různé produkty z konopí a CBD, ale také ochutnat rozmanité druhy občerstvení. Máme tady výběr ze dvou stánků jídel, je to Bistro na rohu a Krakonošovy koule. Dále tady máme stánek Meriska, kde si můžou dělat kafe, něco sladkého a i lounge, šiša lounge Manonera, kde si můžou lidi taky občerstvit, dát nějaký drink. První konopný festival v Mariánských Lázních byl úspěšnou akcí, která spojila vzdělávání s příjemnou zábavou. Nabídl bohatý program plný informací, diskuzí a zážitků, které přitáhly široké spektrum návštěvníků. Nápad vznikl díky tomu, že se zajímám už x let o konopí a nejenom o jeho užívání, ale celkově o celkově o té tematice, o komunitě a jezdím po celém světě na různé konopné festivaly a tady na západě a vlastně v úplném středu Evropy, tak tady žádný konopný festival není, tak jsme toho chtěli využít a začít něco postupně budovat. Návštěvníci odcházeli spokojeni, plní nových poznatků a zážitků. Mariánské Lázně tak potvrdili, že jsou místem otevřeným novým trendům a inovacím, což tento festival jednoznačně dokázal. Zároveň taky se zajímáme o naše město a proto jsme ho chtěli podpořit tímhle a podpořit kulturní různorodost tady a chceme pracovat skrze tohle tématiku, přilákat i právě novou klientelu a na základě spolupráce s místními, na základě kooperace chceme vlastně společně růst a prosperovat tady ve městě. Pro ZK TV Eliška Maňaska.